Dominik Langmajer prohrál v prvním kole hlavní soutěže turnaje kategorie Futures v Jablonci nad Nisou s francouzským tenistou Maximem Čutakianem po setech 2-6 a 1-6. Dominiku, jak jste viděl dnešní utkání? No, tak viděl jsem to špatně. Na soupeře jsem vůbec neměl a můj výkon taky nedosáhl mých očekávání, takže nejsem spokojený s dneškem. Vlastně v tom prvním setu jste hodně bojoval o svůj servis, přesto jste ho udrželi jenom dvakrát. Přesto ten povrch by vám mohl sedět, je hodně rychlý. No, mohl, tak soupeř dobře returnoval, já jsem neservíroval úplně nejlíp, jak bych chtěl, a prostě jsem si ty servisy ztrácel. Na mého servisu se moc nehrálo, na tom mým to bylo vždycky jako přes chody a nebyl schopný jsem se vůbec udržet. V čem se ten druhý set lišil od toho prvního? Byl jste už trošku odevzdanější? No, ani ne, ty sety mi přišlo, že probíhaly tak nějak podobně. Problém byl, že jsem si hned vždycky ze začátku brzo ztratil ten servis a pak už se to vezlo. No. Vlastně bylo něco, v čem jste cítil, že byste mohl soupeře potrápit? No, tak musel bych dobře servírovat a být i trochu lepší na tom returnu, a dneska, jak říkám, no, na soupeře jsem vůbec neměl. Vy jste vlastně naposledy hrál dva turnaje v Polsku v srpnu, tam jste vyhrál 3 zápasy v kvalifikacích. Tam jste asi mohl být trochu spokojen. No, tam jsem hrál docela slušně, ale tak byly to kvaldy, ty hráči nebyli nějak zvlášť dobrý, ale docela dobrý turnaje to byly, no. Tady jste vlastně dostal divokou kartu. Jak se to rodilo? No, tak za tu kartu vděčím majiteli, pořadateli turné, panu Vojtěchu Fléglovi, který mi podporuje a dal mi sem tu kartu. Jaký bude váš další program? Tak asi všechny ty futury, co teď by ta série tady po Čechách měla být, tak je Bůh chtí oběct, no. Dostanete ještě někam divokou kartu? No, možná ještě příští týden v té Opavě a pak ještě na jeden z nich, to ještě nevím kam, a uvidím, no. Tak ať se vám daří lépe než dneska, hodně štěstí.